Vítejte v další z mnoha epizod, kdy se snažím něco dodat. Bohužel, přestali jsem jíst chrám. Jsem pagan, ale jdu zagrovat tam se bylo tady krát. Hodně nutno tady, kdyby jim přijde, bez toho sakrifice, kdyby jim přijde, bez toho. Ten je filmná jsem na to, kdy má vyhrozen. Můžu dva se dělat. CPR. Škoda, že to chce všechno takových věcí, že to musí dělat. I když, aha, udělat to. Neříkejte mi. A co Halka? Ten není moc starý. Tam to došlo? O, ono to došlo. Já si říkám. Venu. Herc. Cože, nemůžu normálně najít, což je absolutně skvělý. Jsem ti něco zadal. Tomu to nejde udělat. Aha. Šum. Takže nechám určitě krátký život. Plný inventář jídla. Takhle. O, tolik, že už to může ani vzít. Čudě, nebyli se hladovi. O, plný inventář jídla. Já bych to navýšil. Co ty postavy, které nikdo nepoužívá? Když já to dechnu. Nic nevyrobilo, tady taky ne.
все вы сможете делать. Mario nebo celá do vlády. A plný inventář jídlo. Já jsem to máš jít už průměrný. Jak máme žít? Vidím tam je... Takže co s tím budu moc udělat? Tak to se pěle. Povědi, budíš vůbec nic. Co je to jich? 5... 3... Myslím, že při singláku se něco takového taky stane, ale na rozdíl od moťáku nemáte vůbec dispozici pokračilý budovy. Tam se to postupně myslím, že odemká. Co to dětsko tady chtějí můžit? Může jít ven? Uložím to do 13. Hladové inventáři má jídlo, asi to se nesnět. Myslím, že vím, že to je. Oni se tam snaží sednout k tomu stolu, aby se najedli. Ale nějakým to nefunguje. Jo, tam musím jít plný inventář jídla. Jsou nůž jídla. No, jako mohlo, kdybych tohle celý spalil. Počkej, kam jdeš? Senka to půjdeš. Víš, to chod nedává smysl, že to mají kontář. Lion je velice starý. Marin Amon. Jedu. Toho křečka. Až mi to snad vydrží. Až budu mít zlato a krystal.
Tudo resolvido, tudo tranquilo. Tady pracuje se, pracuje aspoň. I jo, plný notář jídla. Marl má jenom prak, pojď sem za mnou. Ano. Někdo šel zase hodu, ne? Je tady udělaný výtah. Tady ten výtah zabalit. Budu se počkat, až se zabalí. Pauza. Teda to. Doufám, že bude fungovat. A kam až se šahá tohle? Neříkejte mi, že to nedošáhne, nebo takový kousíček. Takovou smůlu mít fakt, že nemůžu, to nejde. V případě tohleto přesouvat. Fakt, to má takový kousíček, to se prostě nedá. Jeď. Někdo nainstaloval, nebo to nefunguje. Proto tu je. To dám vysvětlet. Pomalej by to nešlo, kdo pracuje. Nikdo nepracuje, aha, to je ten důvod. Skvěle. Very hungry. To je fajn čas. O, plnej inventář jídla. Nahoru se radši ani nedívám, jak to momentálně nefunguje. Najest. Já už mají lepší výtah, dum. Tohle jsem nikdy životě neviděl. Ram. Sigry velice hladový. Mafina tady. Ole. Mafina tady. Kou. Vysoko. To je vaše. Neříkejte, že jsem se překl.
jedno kolik mají, ale hlavně ať mají. Tak nevím, to snad vyslač. Jo, já snad to snad. Taky pět. Nikdy nedostanu. Takže potřebuji co? Tři krystaly. Krystaly. Na něj se potřebuji zlato? Tady potřebuji zlato. To prdele, někdo je skoro mrtvý, cože? Protože je hra skoro mrtvá. Protože je stará. Já nevím, jestli to teď stíhne. Ono mi to dřív předtím nenapsalo. To je skvělý. Použij. Lena je velice hladová. Tak, kolik má Lena v inventáři jídla, že je tak hladová, není schopná to stíhnout. Aby si tohle smutil. Maria, to je bordel. To je Leon. Velice. Já bych ho mohl zkusit na pár velice. Hera furt umírá, asi umře definitivně. Kdyby to nebylo stáří. Jako by tomu alertness. Můžu to nutit něco použít. Hra je velmi stará. Jako jsou tam lektory, ne? Co to dáte ten šest? Takže furt jich nemám pět, to snad není ani možný. Je jeden. To jsou teprve dva nebo tři za celou tu dobu. Thank you.
No hele, něco kuč. Kdyby někdo konečně něco nesl, aby něco vyrobil. To snad ani ne, že? Byl to jako ne. Ulice je skoro mrtvý. Pauza. Proč je Ulice skoro mrtvý? Protože je velice starý a mě to nenapsal, že je velice starý. Kolik generací bude trvat, než dají pár kusů železa? Tak zlatá to všechno. A ne, nebo by. Tak štve, nikdy jsem se za tenhle bod prostě nedostal k těm třetím věcem vůbec. Kvůli tomuhle. Prostě přestanu jíst, přestanu spát, přestanu dělat všechno. A já jim nemůžu nařídit, aby šli spát. Takže to všechno v hajzlu.